lidi, zdraví vás Guide 11 u prvního dílu. Je zavesničel na blbýho, fuj! Co děláš? Taky hyperaktivní, ne? Jsou skvělý dveře. Jo a samozřejmě, kdybyste chtěli na tenhle ten, na tenhle zdroj, tak to napište jenom Spiderman samozřejmě. A taky, nevím, v příštích dílech budu natáčet multiplayer. Snad se vám to bude líbit. Já jsem se ptal kámoše, to je asi úplný debil, že tady prý je pod vodou nějaký podmořský svět, já jsem to zkoušel několikrát, nebyl tam. Samozřejmě budu natáčet s Mordarem. To je můj známý bratranec. Tady zatím v tomhle dílu nic nebudu dělat. Tady bychom si mohli nakoukat čas. Tak tady máme. Ani náhodou. Aspoň tuhle. Ale ne, já jsem se potřebuji zpátky pro tu moji postavu. Brambůrek. Jo, tady je ta postava. Uf. Prostě, že jsem ztratila. Jak kdybyste se lekli, tak můj známý bratranec Mordar říká v každém díle Mordar forever. Tak abyste se nelekli. Samozřejmě. Tak vezmu na ten nejvyšší strom. Podíváme se. Tady je něco. Tam má nejvyšší strom. Sněžný bám. Co hodí? Co pak to tady je? Já to nevím. Samozřejmě je tady takový debil, úplný debil, můj brácha, který furt tady šeptá, takže se ho taky, takže se ho nějak nevšímejte, je to prostě debil a furt mi kecá do videa. No pozdrav lidi. Pozdrav lidi. No vidíte, stydí se. Nejdřív si hraje na machírka a pak se stydí. No pozdrav. Pozdravíš mě. Jo a jmenuje se Michal. Pozdravíš Michale. Ty vo. Teď jste se asi lekli.
jak už dlouho natáčíme. Jestli si chcete prohlídnout moje textury, mám tady nějaký. Tak, tady je první. Tak hypixelové mapě. To je docela hezké. Takhle vypadá ta postel. Tak je docela hezká. No a pak tady jsou ještě nějaký. Tyhle jsou hezký celkem. Takové hezké. S těma hraju skoro furt, ale s těma hraju pořád. Jsou nejhezčí, takový vyhlazené. Takové vyhlazené. Já opět jsem kopal tenhle strom. Třeba uprkne, ale to až mi něco napadne, co bych. Růžová! Jsem nikdy nepotkal. Tady taky. Není. Samozřejmě budu trošku sprostej na mýho bráchu. Polip si, Michale! Tak tenhle díl byl o ničem, protože byl první. Pak díly budou v multiplayeru. Tak, čau lidi.